Je důležité, že jsme vyhráli, no, bylo to všelijaký, ale naštěstí jsme dali góly, Romča to tam zavřel na závěr a důležitá výhra. No. Když jsem před tím minulým zápasem, po tom zápase potkal Honzu Ludviga, tak říkal, pamatuj si, dneska jsme přišli na recept jak na ně a teďko to půjde. Přišli jste na ten recept? No tak já doufám, že jo, no. Tak nás hlavně dneska byla výhoda, že jsme byli doma, že jo, tady se hraje líp a fanoušci byli super, takže všechno si sedlo. Je to zatím teda jenom jeden zápas, stále v sérii prohráváte, zítra vás hned počeká další. Jasný, no, ale tak to bylo důležité, že když jsme prohráli, tak už to byla hodně těžká situace a 2-1 se nám dechá se nám líp a zítra do toho musíme jít znovu takhle, no. Dali jsme nějaký góly z našich šancí, což bylo fajn, ale Romča zachytal zase neskutečně a sice jsme si to trošku zkomplikovali v závěru, ale ukázali jsme sílu týmovou, charakter a ubojovali jsme to, i když ne dneska úplně všechno vyšlo, ale ubojovali jsme to. Ještě v té druhé třetině musíme trošku líp, tam jsme měli trošku výpadek, tam nám jezdili. Vlastně musíme trošku to střední pásmo zlepšit, ale jak říkám, ne všechno nám vyšlo, ale ubojovali jsme to. Do půlnoci slavíme vítězství v uvozovkách a zítra novej den a zase na to vlítneme. Tak v první třetině jsme dali dva góly, tam bylo jako škoda, že jsme dostali hned po tom druhém gólu. Ale ve druhé třetině jsme měli takovou slabší pasáž, dostávali jsme puky k ním do pásma a já nebudu mít, dokud on neodejde, vole, prostě. Jo, takže jsme dali dva rychlý góly a pak jsme bohužel dostali ten jeden, jo, takže ty vole, jděte do... Takže dali jsme dva rychlý góly, potom jsme teda dostali bo... Jola, jděte do... Jo, takže, no tak, začátek byl docela dobrý, dali jsme dva rychlý góly. Potom jsme bohužel nedostali a druhá třetina z naší strany nebyla úplně dobrá a tam jsme dostávali puky k ním do pásma, což se musí do zítra zlepšit. Naštěstí jsme dali pak toho třetího góla hned začátek vlastně druhé třetiny, potom teda ta pasáž byla špatná, ale celkově ta druhá třetina nebyla dobrá, no a v té třetí bylo takový jako v obrání docela, no a dali jsme čtvrtýho góla a pak ten závěr trošku jakoby zas emoce tam byly a nervy, ale zvládli jsme to, tak jsme rádi, že máme ten bod. Dneska se mi zdálo, že už jste našli recept na Hradec. Jo, tak říkám, no, tak doma se nám tady hraje dobře a hlavně musíme zlepšit pohyb do zítra a musíme to potvrdit, no, ten výkon. Jo, je to jenom jedna výhra, no, tak říkám, doufám, že nám to pomůže do toho zítřejšího zápasu a ten taky vyhrám, no. Děkuji. Jo, není za to.